My jsme tady už jednou byli a je to krásná akce. Je to jedna z takových těch pilotních akcí nebo takových profilových akcí armády. Je to, tady jsou stovky účinkujících a když je krásný počasí, tak jsou tady tisíce lidí. Myslím, že minule tady bylo 20 tisíc a je to přesně to, co myslím, že je strašně důležité, aby lidi viděli, co ta armáda umí, jak je aktivní, jaká to je dřina a aby věděli, proč tu armádu mají. Já strašně rád chodím na takovéto shromáždění, ať je to den sil podpory, nebo bahna, nebo den vzdušných sil, protože nechci říct vůbec, že to je mé povinnost, ale je to skutečně radost vidět naše jednotky, jakým způsobem naplní úkoly, jak v rámci úkolů, které jsou na území České republiky, tak v mezinárodních misích, jakým způsobem v podstatě komunikují se svými kolegy od policie České republiky, celní správy a tak dále, takže je to pro mě je to bezesporu příjemná záležitost. Síly podpory jsou pochopitelně součástí koncepce armády České republiky do roku 2025. Pro mě rozhodující úkol z této koncepce je výstavba 143. praporu v Lipníku nad Bečvou. Tento prapor významným způsobem napomůže doplnit schopnosti právě v této oblasti. Byl to program víceméně tradiční, rozšířili jsme v letošním roce o tématiku osvobozených bojů na Vyškovském směru v roce 1945, to je pokud jde o tu historickou část, pokud jde o ty dynamické ukázky, tak tam standardně jsme pokrývali veškeré schopnosti armády České republiky, ale především teda logistiky. Myslím si, že je čím se pochlubit a ten vývoj je progresivní. Samozřejmě moderní armáda se bez logistiky nepohne. Pokud je potřeba zabezpečit podporu operačním silám, tak logistika v tom hraje klíčovou roli. Pravé křídlo přijíždí důstojník 380. námořní brigády. Můžete si povšimnout, že má nepohybovaný doprovodu zdravotníků. A nyní je vidět, že první němečtí vojáci se vzdávají, mají ruce nad hlavou.